Konnichiwa minasa, já vás vítám u dnešního videa, máme tady hru Genshin Impact. Dneska 5.7. vyšel poslední update začínající číslici 3, respektive update 3.8. Protože se blíží léto, nebo už začalo léto, začíná pomaličko na léto, tak samozřejmě jako v předchozí roky, vždycky přes léto byl letní event, tak i v tomto updateu je letní event. Všichni o tom osvětě víte, líky a samozřejmě special program, stream byl a tak dále, takže se není třeba do toho nějak zaobírat, do toho nového updateu. A plus dva nové opět skiny na klí, které samozřejmě si musíte koupit, a nebo za, aby řekl pravdu, já jsem zapomněl to jméno, já vždycky zapomenu jeho jméno, takže se musím podívat, nebo to přichystane, Kaje. Tak na něho máte skin, který je free díky letnímu eventu, který je. Je to také chudší teďka, nic tu není, takže tu jenom ten Secret Summer Paradise, což je ten nový event, který trvá 41 dní po dobu celého updateu, jak to bylo u předchozích letních eventů, nebo u těch klasických větších eventů, co byl minulý update a předminulý, ta většinou trvají 20 dní, pokud se nějak nepletu. Ten letnícky je přes celé léto. No a s koncem tohoto updateu 3.8 začne nová jak kdyby etapa, éra Genshinu s tím updatem začínající 4.0, a jak víte, tak v pondělí vyšel nějaký teaser, trailer na fontány, na postavy, které se tam objevily, které jste v tom traileru mohli vidět, jak kdo bude zápornou postavu a tak dále, plus samozřejmě líkeři měli ve většině zase pravdu. Pokud se tím líkům nevyhnete, tak nechoďte na TikTok a sociální sítě, ale což je asi v dnešní době nemožné. Takže hype určitě je, ale já jsem chtěl jednu z mých oblíbených top waifu, mám i postav, kterou ještě nemám, a je to jedna z prvních těch postav z verze 1. Já nevím teďka, jaká to byla verze, kdy vyšla, a to je anglicky, tady vidíme Eula, já ji říkám Eula, když to přečtu česky. Udělal jsem všechny ještě rychle daily questy, ať další mám primogemy, udělal jsem i ten test run na Klee a Elu, ale na ty ostatní ještě ne, ty udělám později, ty už tu primogemy ani nemají, takže to už později. Mám trochu naspět, dříve to natočím, tím lépe. A Klee taky nemám, ale Klee není tak podstatná, abych řekl pravdu, nechci být pro fanoušky a vaši oblíbenou postavu Klee to, ale prostě Eula je Eula. No, a já to nechci zdržovat, vrhneme se na ty summonsy, ale ještě předtím, než to, tak kromě těch teaseru a tak vyšly na oficiálních všech sociálních sítích Genshinu, jaké tři nové postavy můžeme čekat s novým updatem. Takže samozřejmě v updateu 4.0, kdy vyjde Fontania, nová oblast, tak máme tři nové postavy, je to, sorry, jak to budu vyslovovat, asi to budu špatně, Freminet, což by měla být, není to oficiálně tady napsané, ale podle líku a tak, všude to píšou, tak asi to už se ví, je Kryo, co to je? Ne, Swordsman, no, má Sword, ale ten těžký meč, obouruční, má být Kryo, pak, měla by to být čtverka, pak čtverková postava Anemo Linette, což mě mrzí, že je to čtverková, nebo má být čtverková. Což mě všechno hodně mrzí, protože bych si ji přijal jako pětkovou s jejím ratrem. Hodně se mi líbí, tak počkej, kočko holka, takže hodně bych si to přijal, ale bohužel asi to bude čtverka, můžete napsat, ale protože jo. Tože a Anemo postava a měla by mít Sword, a když se podíváte do popisku na Facebooku třeba, tak je tam psané Linette Elegance in the Shadows. Takže to je úplně postava jak pro mě. A pak je tu Line. A to je vlastně pětková pyro postava a má použít luk. Takže to máte naše sociální sítě, jste to určitě viděli. Proskoumali jste to, teď vyšli jsem viděl všude možná nějaké líky, jaké artefakty, co na ty postavy už sbírat. Protože, ale to už nemůžete, protože některé ty věci na ty talenty, pokud se nepletu, nebo co to viděl správně, tak ty budou dostupné, až vyjde Fontania, takže můžete jenom ty krystaly a další věci, které teďka lze sbírat, ty co ještě ne, tak má, tak prostě musíte čekat do Fontánie, což bylo i u sumeru postav Tynarioa a Kolej.
Tři nové postavy, což je super, ale mrzí mě to spíš, že tam bude jenom jedna pětka, dvě čtverky. Ale prý to tak má být, tak můžete napsat. No, my tady máme ale update 3.8 o Fontány a novém updateu 4.0 ještě bude dost, si myslím, nějakých, možná nějaké videjka, no dost, nějaké určitě natočím a tak dále. To se mají na ten teaser nebo tu ukázku, co vyšla v pondělí, ale neudělal jsem to. Většina z vás to určitě viděla, takže to není cena se nějak rozebírat. Co se týče Euly, tak za 20 dní a 5 hodin se mi dokončí, samozřejmě klí. Máme tu aj na ní zbraně, jak na klí, tak tu máme aj na Eulu, její meč. Co se týče toho, tak za 30 plus minus 30 až 35 vyšu bych měl mít garantovanou pětku s tím, že to je 50 na 50. Takže doufám, že mi přejete štěstí a že budu na mojej straně, všichni bohové na mojej straně a že ji získám. Plus samozřejmě drop rate vyšší na tyto tři čtvrkové postavy. A já jsem si tady dám ještě, jsem si tu dal meč. Kdybych náhodou měl nějakou smůlu, ale bylo by lepší, kdybych měl úplně štěstí, ale kdo ví. Mám 14 659 primogemů plus 6 kuliček, což je nějaký, mělo by to být necelých 100 vyšů, že 16 000 primogemů máte 100 vyšů, což není, těch 6 kuliček to dá nějakých 15 000 něco, jo. Samozřejmě, jak dostaneme nějaké postavy, tak se ještě nám to vrátí, takže si myslím, že těch na 100 vyšů dáme. Jak říkám, za 30 mám garantované pětkovou postavu, pade na pade, pokud padne hned, což bylo nejlepší, dáme ty zbraně, tam je myslím větší, mám toho víc, teď tam mám myslím pade na pade, ale víc těch vyšů bych musel dát, takže takhle a brneme se na to. Já doufám, že něco uslyšíte, asi jo. Tak máme tu čtverku, já bych rád vyhnal nějakou čtverku, kterou nemám ještě. Mika, toho mám, jedenkrát myslím. Čtverkový meč, tak to je dobře. Čím více čtverkový věcí, tím více dostaneme těch krystalů. Tak ano, těch jiných, ne tady těch, ale těch druhých. A můžeme si to klejmout za nějakou... za nějaký ten jednu kuličku vyše. Takže to je dobré, že dvě, jo tady to myslím. Ale to je jenom u postav vlastně. Já už dlouho nevyšoval, tak já jsem z toho, takže dvě. Ok, a máme pět, takže to je super. Takže druhý multivyš. Takže ještě nic. Tomu, to už mám několikrát, bych měl dostat. Nebo nemám ještě na max, tomu mám myslím na max. Já bych jel Kiraru, já jsem ji nedostal, když bych šla. Zatím jsem dostal všechny tři postavy, které mají zvýšený drop rate. Ale když jsem chtěl Kiraru nebo Káve, tak nope. Dal jsem pár multivyšů a vždycky jsem dostal úplně co, vždycky jsem dostal, tam myslím byl Chongun. Jo, pět, takže to je super. A třetí multivish, tady už by mohla být. A je tu, tak pojďme, a tam je. Bam! Je tam. Mámi postava Eula pro mě. Nice. Taky lak. Tři multi vyše. Jak říkám, 30 vyšů to vycházelo plus minus a bylo to 50 na 50, fakt vám nelžu. Šel jsem na ty stránky, kde se to dá dohledat a počítat nedávno a já jsem se díval, tam bylo 50 na 50 garantovaná, protože poslední postavu, kterou jsem garantovanou dostal, myslím byla Dishia, tu jsem měl garantovanou, takže jsem úplně rád. Takže teďka už můžu, bych měl někdo řekl, proč nešetříš na ty nové a tak dále, určitě budem, ale dvě zase postavy, vždycky jsem dostal dvě postavy, anebo poprvé byla postava a meč, teď potom dvě postavy a to je ale. Super, ty tu postavu se chtěl, je to její druhý rerun, to jsem neřekl. Když vyšla, vlastně byla poprvé, pak za pár měsíců, kdy měla myslím rerun, no a minulý rok 2022 nebyla Eula vůbec, takže po roce a půl, pokud se nepletu, naposledy byla v roce 2021 v listopadu. Minulý rok to byl rok, no. Víc jak po roce a půl je konečně na ní rerun. Samozřejmě čím více těch postav bude zase vycházet ve Fontány, tak tím menší šance bude nějaké ty
starší postavy získá, samozřejmě oni budou mít rerany, ale člověk bude chtít ty nové, teď do toho je staré, takže novým hráčům to nezávidím, i když já už jsem, kdybych tohle od začátku plně vyšoval a hrál, tak bych mohl. No jí, jdeme na tu zbraň, jak říkám, někdo mi napíše proč, nešetříš už na ty nové postavy, jako abych řekl pravdu za měsíc, za 40 dní určitě něco našetřím a když tak si koupím, jak říkám, neláká mě ten, je to sice set, je to jsou nové pětka, pětkové fontány a postavy, ale nejvíc mě láká ta linéte, což je čtverka, takže i když já vždycky, když si nějakou tu čtverku, jak říkám toho Kave, nebo tu, hlavně tu Kiraru jsem chtěl, tak mají maj zvýšený drop rate, jsou tu jenom čtverky, tak nemám na to štěstí. Takže druhý multi na zbraně. Tam bylo hodně, abych řekl pravdu. Tam mi chybělo hodně, takže otázka, jestli v tom pokračovat. Já jsem se nedíval, tam možná bylo tak 50-60 vyšů. A to nemám garantované, že dostanu na ní. Možná dostanu tu knížku a bude to docela v prdeli. A zbývající, co mi zůstanou, bych dal třeba ještě, že mi něco určitě zůstane na EU. Jo, tam asi... A dostali jsme Paruzan. Okay. Jo, asi dáme poslední, protože... To vychází, OK. A je tam meč. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jako vážně. Já dostanu kopii Skyward Spine. A je to kopii, které už mám? Takže teď mám garantované zbraň. Ale to může být další několik set vyšů. Zkusíme to. Že už to máme garantované teďka. Jak říkám, teď už by bylo nejlepší šetřit. To, což úplně je pochopitelné. Nové postavy. Ale do té doby určitě něco našetřím, nějaké, neříkám, že moc, třeba 2-3 multi samenci, protože jestli mám teď garantováno, což určitě budu mít pětkovou zbraň, což má, se mi opadne napadne, dá se to koupit, tak mám garantované, že můžu dostat jednu z těch eventových, s tím, že furt můžu dostat tu knížku, kterou nechci. Takže já vyhodím tolik primogemů a dostanu tu knihu. Což by bylo docela pain. Když už ať dostanu nějakou úplně nějakou jinou zbraň. Že asi se nestane, že mám garantováno, ať si můžu climbnout ten meč její. Tak, máme tady poslední výš. Určitě bylo přes 100 vyšů. Škoda, mohlo to svítit zlatě, bylo by to super. Tak, ale jo, já jsem spokojený. Mám Yu. Kde ji máme? Jo, máme Razora můžu vylepšit, tak to už jenom ta kapsůvka, dokonce já mám na teprve na C2, OK. Paruza na C3. No a Miku na C1, protože, na C2, dvakrát jsem dostal, protože to bylo lago dostatež. A tady máme i. Dokonce jsem dostal i ten nový glider. Nevím, jestli by se jí hodil tady ten. Ona to má také tmavší. Toto je moc světle. Uvažuji, jestli... Možná i toto by se hodilo. Když tam vlasu sedí.
byla. No uvidíme, sami můžete napsat, jaký máte vy na ní glider. A nejlepší by byl asi tenhle, ale to je PlayStation. Ale já jsem spokojený. To jsem chtěl, to jsem měl, měl jsem pěkný lag, takže příští postavu mám garantovanou. Jak říkám, určitě, možná asi zkusím ještě tu zbraň, jestli se mi nepodaří získat ten její meč, protože já na ní můžu dát, samozřejmě mám nějaké, jo. Myslím, že tenhle, ten se na ní používá. A nevím, jestli ještě nějaký jiný z těch, co mám, ale samozřejmě, viděl jsem si od Diluka, ale spíš bych zatím dal na ní tenhle ten. Po případě bych jí to pak změnil, ona má myslím physical damage, nebo klasický damage. Takže zatím jdem asi tenhle stém a budu se snažit získat ten její z toho vyše. Doufám, že budu mít i na to štěstí a budu šetřit už pomalu. Budu zkoušet po dobu, co to bude, ty vyše na to, což je 20 dní. Poté, až to skončí, budu už jenom, pokud mi to nepadne dřív, což bylo super. A pak už budu jenom šetřit primogemy na fontány, na nové postavy. Za těch 20 dní tam moc to nenašetřím, ale jak říkám, při nejhorším si koupím primogemy, protože v tom shopu ještě mám někde ty doubly. Plus potom v září je třetí výročí Genshin Impactu, kde se to vždycky resetne ten shop. Takže kdyby tam vyšla nějaká v září video, zase další update, tak prostě a bude tam postaven jako to budu chtít, takže si zase budu moc koupit primogemy a našetřím, jo. Takže to by bylo takhle. Sami mi napište, jestli jste vyšel z těchto nových, no z těchto nových ne, ale z těchto rerun postav Elu nebo Klee. V druhé fázi těch rerunů má být Skaramouš a teď jsem úplně zapomněl toho druhou postavu. Kokomi? Kokomi a Skaramouš, zapletuli se. Možná se pletu, takže se omlouvám, vím, že Skaramouš určitě a teď si nejsem jistý s tou Kokomi. Když tak mě opravte a pochlupte se, jako budete vyšovat vy, anebo už šetřit tenhle ten update, jenom budete šetřit primogemy a na fontány, na ty tři nové postavy, to můžete sami napsat a já se vám loučím a duše vidí, čau.